Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to další speciál na hru Saints Row The Dirt. A máme tady moje auto, tady je fakt best. A tomhle speciálu budeme dělat jenom kraviny. Budeme takhle tady bourat, střílet, vraždit. Prostě kraviny. A vy budete mě troubit, jo. Vy na mě budete troubit! Tak to si naser. Cipni, ty taky. A motorovka. To pojďte. Ne, protože si rak. Tak je to. Nice. Fízlové. No, spolní tajti. Tam to věčka fízle. Jdi se mi teďko řekl. Sakra. Důfám se tady nekouká nikdo z policajtu. Tak a teďko tam je to jo policaj. A nevidím. A sakra. Tam ježišmarja. Jestli chcete, tak bych mohl udělat i gameplay na Batman Arkham Azuli. Na City. Ty mám, ale to mi nefunguje. Jako funguje, jenom že ten... Co to ne? Sakra jmenuje. Jo, live. Mě toto. Jsem ztratil kód. Tak. Jo, tohle... Ježišmarja, co to je? Oh! Nezačím filmu třeba. Jo, tam je další. Ježiš, tank! Mamma mia! Lak. Všechno. Dokud nebudu mít všech pět hvězdiček, což u policajtu mám, tak neskončím. Mě nedokáže zabít. Já jsem už nesmrtelný. Jakoby nesmrtelný. Ježišmarja! Monstrum! Leď. Já věřím, že poletí někde. Bum helikoptera. Čiče máš? Krouží tyhle. Což je? Vatermany letěla ta raketa. Bum, headshot. No, to asi na Maldě, co? Jo. Ne, tamhle. Tak další a bum! Jo. Tančík. Kdyby jsme zavolili svatý? Kdyby jsme zavolili poslední. Oh, ne. Nebudu se bát. Tentokrát to bude fakt krátký, protože můj internet to nezvládá. Takže tam moc jako nedávám videa. Omluvte. Jo, další díl Dead Spaceu, nevím kdy bude, protože to má hrozně moc gigabajtů. Další tu do ní. Ale si raketa blbá. Oh, nice. Zničený, jo, luchatorští specialisté. Luchadoři se jmenuje. Vím, že tady bojuješ proti Morningun, to jsou červený. Červení jsou dekeři. A jako luchadoři, nebo jak se jmenuje, jsou ty zelený. Budeme raket, no tak ne, ať je prdel. Máme challenge, že ho zabijem tady tím. I tank. Co do hlavy, headshot.
Další je chat. A další je chat. To je no. A já budu požívat přece jenom to. Tak motorovku, ať je to zajímavý. Ne. Jak říkám, bude to fakt krátký, no, takže asi to za chvíli skončí. Vím, bude to krátký. Až moc. A je to štve. Je to krátký. Vždycky byste mi mohli poradit, jak můžu sebrat pitlíky, jako někde, kde se ženu. Jako bomby. Vždycky teda se dají se, ale myslím, že jo? Tak. Až tady vyklidím, tak končím. Boom. Takže... Jo, ještě. Cože? Ustrum nějaký. Maria, co to je? Ten božský Bruce! Jo, to jsem byl moderátem. Jo, mimochodem hledám někoho na, na belgický problém, jo, myslím, protože mě blbne, takže potřebuji pomoc od někoho. Já tam nepůjdu. Tvoje, on to přežil? Co teď, vole? Ty vole, takový drifty. Takže, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo na Saints Row the Dirt. Příště se můžete těšit na Minecraft, který taky bude sakra krátký. A u dalšího videa, teda na Minecraft, nebo na něco jiného. Čau.